Takže zabíjaci, je to tady. Arena 8, konečně jsem se tam dostal, nevěřím tomu, ty jo. Tady už je půlnoc, mně se to stalo dneska odpoledne, se mi to podařilo, ale neměl jsem čas natáčet, za chvilku jdu spát, jo, tak tohle ještě střelím na YouTube. A jak vidíte, tak jsem tam, dostal jsem se tam, ty jo, já jsem si, že se tady poseru, já jsem tady úplně už jašil, šílel, ty jo, málem jsem si tady, no to je jedno. A povedlo se mi to, jsem rád, dokonce mi dropla Magical Chest. A bohužel mi dropla snad dvě kola před tou Arenou 8, takže trošku na prd. Ale co bylo tohle, tyjo, co mi to tam vyskočilo? Jo, no je po půlnoci, pecka. Co takhle se mu aktualizuje, to si nikdy nevšim. Dobře. Podíváme se, tyjo, Arena 8, Free Chest. Hustý, hustý. A co mám odemknout, jo? Je 12 hodin. 12, já budu ve škole asi do 2. Takže teoreticky bych si mohl otevřít... Dobře, otevřem si tu 12 hodinovku. Asi teda. A já budu natáčet další video asi až pravděpodobně v sobotu. Jo, odemčem, mrknem se sem. A já si, jak říkám, tak já si zase radši zítra dám tu další kola. Ale jak vidíte, je to naprostej nářez, jo. Já už jsem teda tady hodně docela bojoval, mrknem se na to, je to všechno s tímhletím dekem, ale jako je to už v održku, já pochybuju, že se dostanu nad 3100 a tak podobně, protože to jde hodně těžko už. A tady to je, tady jsou ty meče. Jak vidíte, počkat, je tady vidět, v který té areně? Není snad ani. No to je jedno, něco z toho byly osmičky, něco z toho, tu vidíte 2-9, 2-9-2. A já jsem furt prostě vyhrával, pak zase prohrával, pak jsem s ním chtěl praštit, tyjo, vozem. Pak zase jsem vyhrával a říkal jsem si, hele, lukadlo seru na to, teďkom jsem měl victory nějaký, nebo to byl ten draw, já nevím, tohleto victory, tady jsem začal, říkám si, hele chlape, jestli to prohraješ, tak si na to vysereš úplně. A že bych si dal třeba, já nevím, zítra až nějaký kolo nebo něco. Tak jsem říkal, tak to hecnu. A už to jalo, victory, draw, victory, draw, victory. Se mi to povedlo, tohle, to se mi ten poslední meč se mi povedl fakt jakože vochlup. Mrknem se na to. A bylo to neskutečný, tyjo. To byl boj, to vám řeknu, tyjo. Jsem z toho jako fakt happy. Jo, protože to byl fakt, takhle jsem snad tady ještě, tyjo, v Clash Royale nešílel z toho a nebyl vystresovaný. Je to nádhera. Hra na 8. Tak se mrknem. A já chci ještě dodat, já jsem snad první český YouTuber, ne, který o tomhle tom natáčí o Areně 8, tyjo, kdy to ještě snad nikdo ani nemá pořádně. Když se mrknem, byl jsem 19. místo, teď už asi nebudu. 18. Jo, vidíte, nemusíte nic dělat a lezete prostě nahoru. Tady ti Číňani mě serou, hele. Tohle to ten standard bude asi Čech, nějak v nějakým čínským třeba ten nějaký Vietnamec tady. Ale jinak, tyjo, tohle to, jo, pochybuji, že to je Čech, hej. What the f? Ještě tady, hej, nagemovaný kompletně. Dobře, tak se na to mrknem, hele. Mrknem se na to. Bam, baby. Ty vole, kdo mi tady zase píše, takže tady to máme. A jak vidíte, tak jsem si říkal, dobře, na seru tam tyhle ty sračky. Už jsem nebyl tak vystresovaný z té Areny 8, protože už jsem viděl, jakože se nic neděje, když to prohraju. Že se tam třeba za chvilku znovu dostanu. To první, jak jsem včera hrál, tak to jsem byl úplně posraný. A říkal jsem si, hele, nebudu to tam cpát, oni by mi ho zničili, toho Mortara, a radši zkusím odstřelit ten Dark Elixir. Tady už jsem viděl, tady to chlapík posral, protože už jsem tak nějak tušil, že už má freeze. A viděl jsem, dobře, má hoga, má freeze, tohle tu bude održku, musí se nějak trošku šetřit. Ale stejně jsem tam dělal strašně moc chyb, jako hrozně moc. A... On měl tu Queenu jenom na levelu 1, hele, ta Queena, já ji budu mít, jasně asi ani nebudu hrát, protože to je strašná sračka. To sundáte šípama, i level 2 sundám momentálně šípama.
Takže stačí mi čípy a mid je připravený. Ale měl jsem taky zápas, kde dával Queenu a hned na to dával miniony. Tu hordu celou. Možná to byl tenhle ten meč, já už ani nevím. A to se pak už prostě nedalo, protože já jsem vždycky zazmatkoval a střelil jsem ty šípy třeba na ní. Pak mi tam pustil tyhle ty borce. No, tak tady to vidíte. Tady mě úplně odrovnal. Tady jsem úplně brečel. A říkám si, hele chlape, to můžeš furt vyhrát. To furt není nějak jako, že by ti dával nějaký brutální puše. No, takže... Nevýhoda tohle deku je, já už jsem to možná v minulém videu zmiňoval, je, že nemá žádný fireball, jo? Že prostě nemůžete odstřelit ty elixir storage. Tam jediná výhoda, jediná zbraň je, že když už má někdo elixir kolektor, tak prostě musíte jich postavit víc. No, tady jsem to trošku už tak defenzivně hrál, jsem si říkal, víš co, tyjo, fuck this shit. Prostě trošku defenzivně, tady mi dal zase freeze, na to jsem úplně zapomněl, tady jsem to podělal, to byla fakt ta fáze, kde jsem si říkal, tyjo. A pral jsem to tam, dobře, co teď, tyjo, tak asi mortar, Tady už nám docela běžel čas, samozřejmě zase šipy, co se mi hodilo. Honem tam dát tady tohle, to je úplně jak s tím teď hraju, to je podle mě lepší než Inferno. A ten bomber, protože Inferno se fokusuje na jednu postavičku a můžete jí, když tam střelíte hodně dotek, tak ji můžete zničit, když to tohle to začne házet ty bomby a v podstatě čím to chcete zničit, že? Možná tak mušketýrem. Nebo něčím leteckým, no to je nevýhoda samozřejmě. Ale zase, když máte letecké jednotky pokřídlený. Dobře, budeme si věnovat, hele, takže tady to nějak běželo. A... Tady byla náhoda, že se podařilo sundat tu Queenu posledním voštěpem. A přesně, tady už jsem si říkal, hele, Lukadlo, to můžeš možná otočit. A honem jsem tam střelil, protože jsem na nic jiného neměl elixir, tak jsem tam udělal ten elixir kolektor. V tom, že jsem věděl, že v podstatě to jako... že ho zničí, ale nechtěl jsem, aby mi šel pověžit. A tady už jsem se snažil bránit, si říkal, ty vole, chlape. Honem jsem tam nasral tohle. Protože to už víte, kdy má zase třeba ready toho Hoga, tak různě. A tady už to bylo ono, že by? Ne, já myslím, že jsem tam střelil ještě jeden mortar. Jo, tady už jsem se to snažil úplně nějak pušovat, jenom co to jde, tady už jsem úplně brečel. Já jsem musel další pama. To jsem ani nevěděl, že ty šipy dávají tolik damage. Jako povedlo se to za během posledních 20 sekund, kolik dávají? 98, tyjo, to si musím zapamatovat. Byly to jeho nebo moje, na jakým je mám já levelu? Level 9. 98, ty vole, to je docela hustý, to si musím zapamatovat. Dobře, to se vždycky hodí, tady tyhle ty spely si zapamatovat opravdu přesně, kolik dávají damage, protože pak si můžete být jistí třeba to vynásobit dvěma, jo, že víte. Jo, tak. Dobře, borci, ale tak já duchrně, to já umřu, hej. Vstavat 6, jo. Tak se mějte a o víkendu bude asi další video, no, mrknem se na to. Chtělo by to nějakou super magical čestku dropnout. Sareny 8, tak jo, borci, mějte se, čágo.